Dobrý den, a připravili jsme si pro vás takovou malou exkurzi do naší kuchyně. Odhalíme pár kouzel šéfkuchaře Honzy Punčocháře a také si dovolím ukázat něco málo ze someliérského řemesla. Ukážeme si, jak napárovat víno, co vybrat, co může ovlivňovat chutě. Takže já, jako Jakub Přibyl, se postarám o tu druhou část a doufám, že se vám vše bude líbit. Vítejte v naší kuchyni v restauraci Grand Cru. A pro ty z vás, kteří chtějí vidět, jak složité je vaření těch složitých jídel, co Honza servíruje, tak ideální možnost. Podíváme se Honzovi přímo pod ruce a co nám připravíš? Takže dobrý den, já vám připravím dneska tuňáka s morkem a jelikož všechny ty naše jídla jsou hrozně složitý, tak jsem to malinko upravil, abyste si to mohli udělat i doma. Takže budeme potřebovat tuňáka, rovnou si ho nakrájíme. Když vybíráte tuňáka, tak by samozřejmě měl být co nejčerstvější. Už existují prodejny, kde koupíte výborného tuňáka. Myslím si, že teď i v makru malinko zlepšili to pro domácí kuchyni, takže i tam ho doporučuji koupit. Nakrájíte si sašemi plátek. Máte připravený hovězí morek. Uříznete na silnější plátky. Dáme 2 lžíce sojové omáčky. Jednu lžíci hojsin. Tady ty věci všechny můžete koupit třeba v Sapě. Rozmícháte. A nalijete řádně na ten morek. Bylo by dobré to nechat minimálně tak 15 minut v lednici, aby ten morek natáhnul trochu té omáčky. Třeme po sobě. Dobře promarinujeme z obou stran. A teď uděláme jednu věc, že máme LED lampu. Děkuju. A ten morek dokonale opálíte, aby se rozpustil, aby se udělal. A on tou LED lampou dostane krásně zauzený aroma. To my potřebujeme. Obrátím. A z té druhé strany taky. Budeme to opalovat na dvakrát, aby to bylo řádně opálený až úplně na ten střed. Tak, máme nakrájeného sashimi tuňáka, dáme do mističky. Řádně zalijeme sojovou omáčkou. Musí to být kikkomancová omáčka, protože ta se hodí dobře na to sushi. Tak. Máme na tenké plátky nakrájenou okurku, kterou nějak jinak nepřipravujeme, jenomže ji nakrájíme. Zarolujeme. No, jelikož já jsem věděl, že budeme dělat tu nějaká, tak kdo je připraven, není překvapen, tak já už pomaličku vím, co k tomu, takže skleničky přichází a zatím bych to viděl na velklínské zelené z Wachau od pana Pichlera. Tak, tu nějaká vytáhneme ze sojové omáčky. Dáme na něj salát z mořských řas. A uděláme sendvič. Tak. Mám talíř.
Děkuju. A ten sendvič tuňákový už dáme na talíř. Srovnáme si. Tak, máme ten morek. Je velmi důležitý, když ho dáváte na toho tuňáka, aby byl teplý, protože když ho necháte chvíli odstát, tak on zpátky se zatáhne, vystydne a není to tak chutný, jako když je znovu opálený. Takže ještě jednou si ho prohřeju, teď už nemusím tolik. Malinko projedu i toho tuňáka. A nahoru dám morek. Tak. Přidám okurky. Vykrájím si červenou řepu. Kterou tam krásně barevně naservíruju. Přidám sněhové pusinky. Ty tomu dodávají křupavost a lehkou sladkost. Dám salát. A zaleju to koprovým olejem. Na závěr lehce zakápnu limetkou. Dělám to úplně na závěr, protože chci, aby v každém soustu ta limetka byla jinak. Většinou se to jídlo dělá harmonicky, ale tady, jak je ten morek a všechno, tak já chci, aby každý to sousto chutnalo úplně jinak. Vezmu pepř a ještě ten morek docela hodně zapepřím. Na závěr tam dám kaviár z toho humna. A jednoduchý předkrm je hotov. Takže kdo je připraven, není překvapen, ale já si stejně domluvím malou změnu. Veltlínské zelené pana Pichlera si můžeme dát potom. Máš saké? Nebo? Mám sako. Já myslím, že mě sluší. Saké by šlo určitě také, je to přece jen trošku asijský způsob přípravy tuňáka. Já myslím, že saké by se určitě dalo najít. Nějaké z těch nasládlejších, které mají takové melounové tóny, by určitě krásně zapadlo. Já si dovolím možná trošku netradičně červené víno k tomuto předkrmu. Jedná se o Guerrieri Ricciardi vinařství, je to v podstatě obyčejná Valpolicella Ripasso jménem Poega 2012. Co ty na to? Lehké, ovocné, minimální tříslovina, krásná svěžest, já myslím, že se to bude krásně hodit. Tak to vyzkoušíme. Tak jdeme na to. Už máš? Dar přítele mesra. Ty si vem tu nějaká, já si vezmu víno.
Takhle nějak to vypadá, když se to umí. Myslím, že pro dnešek se nám to pěkně povedlo a doufám, že se vám líbil recept. Rozhodně zkuste, abyste viděli, jak je vše komplikované či jednoduché. Můžete vyzkoušet i víno a těším se příště. Naschledanou. Naschledanou.